Máme začátek léta a já jsem se vydal na Vysočinu, abych si tady zachytal na pstruhové vodě, která už je od dubna hodně ochytaná. Tak abych si tu zachytal a vyzkoušel, jak budou v čisté vodě na ochytaných rybách fungovat ručně vyráběné a barvené realistické housenky přírodní. Tak uvidíme, co se podaří, máme na to chvilku. Tak jdeme na to. Zrodil se nádherný letní den. Všude plno rybářů, svátek. Ještě k tomu bude asi hodně teplo. Čistá voda. Tak uvidíme, jak ryby budou reagovat. Na háček dám olivovou housenku s oranžovým zadečkem, která mě skvěle funguje. Tak. A můžeme jít chytat. Úplně to v té vodě vypadá fantasticky. Tak ty ryby prostě musíš rád v takové čisté vodě. Je tam první ryba, a je to nádherný potočák. Ten teda je úplně tady v nějakém proudu. Jo. V tom podvěráku nevypadá, ale je to ryba 38 minimálně. 40 nemá, ale určitě nemá ke 40 daleko. Krásný pstruh. No, samozřejmě jak jinak než na realistickou housenku. Krásně si vzal realistickou 3D housenku v béžové barvě s hnědým hřbítkem. Super. Opravdu krásný potočák. Mám radost. Tak, ještě dám 2-3 fotky a jdeme ho pustit. Tak to vypadá, že to opravdu chce v té řece aktivně chodit, pohybovat se a zkoušet ty nadějná místa, hledat si ty místa, hlavně umět tu vodu přečíst. A že se dá chytit pěkná ryba. Krásné místo tady. Před chvilkou jsem stahoval housenku a byl po ní pstruh až k hladině, ale netrefili bohužel. Nicméně pěkná podívaná aspoň. Byl tam asi nějaký menší, protože to nedobral. Tak, zkusíme nějaké jiné zbarvení. Mám tady novinku a to jsem zvědavý hlavně, jak to bude fungovat třeba v přikalené vodě nebo ve večerních a nočních hodinách. Je to housenka přírodně tmavě zelená
ale má svítivě zelený ocásek, do kterého je přidaný UV efekt a krásně to světelkuje na večer. Teďka to jde vidět v přítmí, jak to krásně světelkuje. A myslím si, že ten světelkující zadeček a zbytek tmavý přírodní, že to bude super věc. A už jsem to včera na večer zkoušel, natáčel jsem to a pár pěkných fotočáčků jsem na to chytil, takže zkusíme to i teď přes den, jak to bude fungovat. A hned tam byl záběr. Hned do toho bouchnul, ale nedobral to. Já jsem z toho byl úplně unešený, jak jsem si to dal do tmy a celá housenka byla tmavá, ten zadeček krásně svítil. Prostě super. Úplně mě to uchvátilo a budu to teďka testovat na večer, nebo v přikalené vodě. Ale myslím si, že i teď přes den by to mohlo rybky provokovat. Já vždycky potkám nějakého ptáka. Krásné místo na pstruji. Stín, dravý proud a peře. Zkusím zase jinou nástrahu. Dám tam hnědobéžovou housenku. Ta by tady trošku mohla chutnat. Začíná foukat docela silný vítr, takže se bude hodně blbě chytat. Další ryba na toho hnědáka. A už se vypl, ale byl to krásný potočák hodně přes 30, úplně černě, tmavě hnědý do černa, krásná ryba. Škoda. A zabral úplně ve břehu. Tak škoda, chtěl jsem si ho aspoň prohlédnout a ukázat na kameru. Nechtěl jsem ho brát ani do podběráku, ale bohužel tady v tom silném proudu se vyklepal po chvíli. Škoda, těch ryb je tu málo a každý záběr se počítá. Zvlášť do takových krásných domorodých přírodních ryb. Jo, tady pod nohama. Jsem to zvedal a pod nohama mi potom skočil. Krásný potočák. Krásná ryba. A tu opět na tu hnědobéžovou housenku.
Zdá se mi, že tady ty věci dneska fungují o něco líp než ty zelené. Krásný. Kolem 30. Pěkná rybka, potěší. Tady v tom dravém proudu a krásně bojuje. Já mám tady ochotníky vody. Krásně tady stojí pstruzy zaparkovaní. Když si ho člověk najde, tak pokud má aspoň trošku chuť a líbí se mu ta nástraha, tak do ní jde. Tak zkusím opět změnit barvu nástrahy. Teďka zatím měl pěkný potočák za tou hnědou, ale nedobral to. Zkusíme olivovou. Přece jenom vysvětlo sluníčko, je tu mělko, tak možná to chce míň nenápadnou tmavší nástrahu. Uvidíme. Tak, po chvíli chytání přišel na olivovou záběr, ale je to malý pstroužek. Malý, ale pěkný. Jak malovaný. To je úplný prďola. Na hnědou. Pěkný pstroužek, který zabral na hnědou housenku. V mělkém proudu. Krásný souboj a na konci potočáček. Je tady první duhák. Ne, tak je to potočák, pardon. A opravdu jsem myslel, že to je malý duhák, takový šedý. Krásný potočáček. Teďka, škoda, že jsem to nenatáčel, ale nádherný výskok pstruha nad hladinu po nástraze, kterou už jsem chtěl vytahovat a doslova ji atakoval ve vzduchu. Super. Krásný potočák. Krásná ryba. Tentokrát zabral na tu novinku. Na tmavě zelenou s UV zeleným konečkem.
A myslím si, že určitě ta UV prdelka svítivá na tom měla svůj podíl, na tom záběru. Krásná ryba. Tak mu to vyhákneme a pustíme. Fouká opravdu silný vítr a blbě se chytá, takže to teďka je 12 hodin, tak to zabalím a budu zase chvilku zkusit asi na večer. Je podvečer a tak jsem vyrazil zase na chvilku k řece zkusit štěstí. Všude mraky rybářů, tak se snažím si vždycky najít nějaký zapomenutý koutek a hned na první nához je tam. Protože dneska je opravdu hodně lidí u té vody. A je to malý potočáček na realistickou housenku s UV svítivým zadečkem. Super, první náhoza je tam. Je tady přikalený přítok. A zase záběr. A hážu to tady do toho toku a byl tam, spadl. Super, tyjo, co nához to záběr. Vypadá to, že tady se ti pstroužci drží u toho přikaleného přítoku. Dělal jsem z mostu, jo, teď se zablízku pěkný pstruh. Dělal jsem tady z mostu stády velkého pstruha, tak uvidíme. Je tam. Krásný potočák. Krása. To je úplně výstavní pstruh. Co se barev týče. Další nához. Záběr. Spadl. Ale ryby jdou teda na hod. Ta housenka se jim zřejmě líbí. Jo, je tam. To nestihlo ani
vpadnout ke dnu a okamžitě do toho praštil. A hosenka spadla, vidíme. Pouštíme rychle. Tak, zkusím si špičkou prutu přitiknout. Chce se mi nakřít podběrák a teď bych na ní mohl došáhnout. Jo. Tak. Když už je hodně potrhaná, tak ji klidně nabodnu z druhé strany. Je to úplně jedno, funguje to tak i tak. Malý klouštík. Škodná na pstruhovce, ale jejda, vyklouzlo mi z ruky. Jinak správně by se tahle ryba neměla pouštět do vody na pstruhových vodách, ale bohužel to se stává občas, že vypadne z ruky. Tak, tady vypadá, že už jsem to prochytal. Když na to moc nereagujou, tak se zkusím posunout. Teď podvečer jsem nasadil takovou skořicovou housenku. Už jsem na to měl asi 4 záběry, jednoho pstruha jsem vytáhl. Tak uvidíme. Menší potočáček. Tak začíná podvečer a je nejvyšší čas vyzkoušet svítící UV housenky. Tak je tam. Menší potočák. Struh. Krásný podvečerní pstruh potoční. Tak, půl hodinky do konce lovu. Nasadím svítivku. A doufám, že se něco zajímavého ještě povede. Úspěšná nástraha UV, svítivá a krásný potočák přes 30 cm. Tak, odpolední chytačka chvilková. Potočáček. Si na druhý nához. Je tam. Zkouším teď v horkém odpolední nějakou tmavší nástrahu. Tak tam dávám tady tu přírodní olivovou s tmavým hřbítkem. To by mohlo fungovat. Tak mělký proud, ale ve břehu v trávě ve stínu jsou schovaní pstroužci, takže tam, když se mi to podaří vždycky hodit, tak minimálně nějaký drc přijde zas tam dolů. A je tam. Přesný nához k druhé straně, většinou od něj
záběrem od ryby. Ale tak je to prděla. Tmavá housenka s oranžovým říškem. Menší pstroužek, který zabral za hranou mezi rostlinama. To je pěkný. Krásný potočák. Krásný souboj se pstruhem. Pěkným. Krásný potočák. Natáčím to rukou, takže ho jdu podebrat. Tak nakonec to nebyl pěkný potočák, ale je to krásný duhák bojovný. První. Krásná ryba. Super. Krásný podvečerní pstřih. Tak. Další podvečerní krasavec na gumičku. Pěkný. Další krásný pstruh. Nádherný potočák. Krásná ryba.
Máme tady poslední chvilku vody. Zkouším opět realistické housenky. Teďka na první nához hnedka krásná vlna za housenkou a záběr. Docela tady fungují. Byl tam. Docela tady fungují takové tmavší věci. Tmavě zelená s oranžovou. Nebo nějaká přírodní tmavá. Je tam. Krásný potočák. Pěkně. Stačilo nasadit správnou nástrahu a hned záběr. Krásná rybka. Naučím si rukou podběrák. Krásný pstruh. Rychle vyhákneme a pustíme. Je tam. Pěkný potočáček. Krásný. Tak ho rychle vyhákneme a pustíme. Tak. Je tam. Tak teďka mi potom vyjel slušný macek. Škoda, že jsem neměl zaplou kameru, protože krásně potom zalovil až k hladině. Tak, jdeme na ně. Zkusím teď olivovou s oranžovým zadečkem. Jo. Hned se tady. Potom vytočil krásný pstruh pod nohama na první nához. Docela se vyplatí ty nástrahy střídat. Chvilku jsem neměl na tu tmavou záběry. Tak jsem teď nasadil olivovou a říkal jsem si, že je pod mrakem, že ten oranžový zadeček by je mohl trošku vyprovokovat. A hned potom vyjel. Jo. To vypadalo ale na pěknou rybu. Jo, ty vole. Tak ten je nádherný. Na tu olivovou housenku s oranžovým zadečkem, ale ten je krásný. Krásný potočák. Plně hnědý. No ten je. A je v prdeli. Do prdele. Urval to před podběrákem.
Já jsem věděl, že to mám převázat. Ne. Takový krásný mělký proudek. Jenom jsem to tam hodil, ani jsem nepřemýšlel. Myslel jsem, že jsem uvázl v rostlinách a byl to krásný potočák. Bohužel kvůli čisté vodě jsem tam dal 14 fluokarbon, a který chce častěji vyměňovat, a teď se to nevyplatilo. No nic, jdem to navázat a zkusit to ještě jednou. Aspoň šel vidět na videu, jak vyskakoval. Tak, navážeme novou jigovku a jdeme na to. Tak, jigovka navázaná. Zkusím najít ještě nějakou housenu s oranžovým zadečkem. Tak, na tuhle teďka přišel ten krásný potočák, který bohužel to urval, protože jsou úplný mamoň. Škoda, to byla 35, jak vyšitá. Tak. Krásné počasí, ryby suprově reagují na realistické housenky, ale kvůli čisté vodě jsem dal 14 fluokarbon, ale prostě s tím ty ryby trhám, takže bohužel dávám 18, která mě zatím vždycky podržela, a i nějaký ten záběr na ní přišel. Je tam ryba. Točáček. Namočím ruce. Menší pstroužek. Krásný. A je tam. Tady s těma nástrahama se fakt člověk u vody nenudí. Krásně na to ti pstruzi reagujou. Tak teďka se podařil hodně pěkný pstruh. Nevím, jestli půjde vytáhnout. Ale krásný. Je tam. Tak to nevýstavní. Nádherný potočák na přírodní housenku, ten se podařil. Krásná ryba. Asi jedna z posledních ryb výpravy. Změnilo se počasí, pod mrakem popršelo a úplně luxusní počasí na pstruhy. Tady je výsledek, krásný pstruh z čisté vody.
Nachýlil se čas odjezdu a konec lovu s ručně barvenýma a vyráběnýma housenkama na krásné čisté řece. Takže těmito posledními náhozy se s váma loučím a ještě tam byl záběr. Takže by ještě nějaký rozlučkový. Byl tam. Byl tam, ale nedobral. Je tam. Spadl. Osvobodil se sám. Je tam. Co to je, tyjo? Ty vole. No tak ten je. No tak přátelé, podívejte se na to. Podívejte se na to. To je mazec. Zřejmě se to událo tak, že mě po té housence vyjel malý pstruh. A jak jste mohli vidět, tak po tom malém pstruhu zautočil takový krasavec. Tak to je mazec. Malého pstroužka hnedka pouštím, jen pro srovnání. Je ve vodě a poslední, to snad ani není možné. Pak jsem jenom chtěl natočit rozlučkové video, kde se loučím s vodou, s váma. A v přímém přenosu takový nádherný potočák. Tak tohle se na rybách povede párkrát za život. Takový zážitek. Jsem rád, že to mám natočené. Chvilku jsem sám nevěděl, co se děje. Zřejmě ani tady ten krásný pstruh kolem 45 cm. Podívejte se na toho nádherného pstruha. To je nádherný pstruh. Krásný zážitek. Opravdu nádherná ryba. Tak tímto krásným pstruhem se s váma loučím a doufám, že se vám u vody bude dařit v této sezóně tak dobře jako mě a že vám k tomu třeba dopomůžou k takovým krásným zážitkům i tyhle ručně vyráběné a realistické housenky. Tak zdar. Děkuju, vodo, za krásný zážitek. A teď se ještě v pořádku vrátit domů.